gól. Pro mě to je euforie, pro mě to je úplně něco nepopsatelného. Je to vlastně kvůli čemu ten fotbal jsem hrál nebo hraju pořád. S fotbalem jsem začínal tady nedaleko Plzně v Heřmanově Huti a přivedl mi k němu spíš kamarádi asi, protože na té vesnici člověk tam běhal a to, tak už najednou všichni šli na trénink, tak říkám, kam jdete, tak jsem šel s nima, takže asi tak začaly ty moje první fotbalové kroky. No. Já si pamatuju jednou právě v té Heřmanově Hutě, když jsme hráli zápas, tak jsem hrál na postu stopera a dal jsem 8 gólů, ale bylo to tím, že golman byl malý a jak já jsem měl nákop, takže jsem kopal z dálky a prostě mu to tam padalo pod břevno. No, můj první ligový gól, na to, že už jsem vlastně hrál nějaký léta vlastně ligu, ale hrál jsem druhou ligu, takže můj první ligový gól byl za Slávy proti Zlínu. A vlastně, když to takhle si na to vzpomínám, tak to byl vlastně i můj první start v základní sestavě v lize, takže jsem byl samozřejmě šťastný, že jsem dal ten gól a myslím, že to bylo ve třetím kole, takže to bylo celkem brzy, takže určitě jsem v té době nějak ty fanoušky uspokojil, že vlastně první zápas a hned první gól, takže jsem byl za to šťastný. Ve třetím kole jsme hráli venku a už byli trošku takový, že nedávám góly. Vlastně třetí kolo, že jsem nedal góla, hráli jsme venku a já jsem vlastně během asi 3 minut dal 2 góly a otočil jsem výsledek na 2-1. Tak to byl takový zlom v té cizině a od té doby se mi tam dařilo v tom Bielefeldu. No a v Drážďanech tam to je taky specifický, tam jsou ty fanoušci super a tam můj byl první gól asi taky ve druhém kole doma a bylo to v 90. minutě na 1-1, což bylo něco nepopsatelného, protože tam ty fanoušci to jsou blázni a ten gól mi asi zůstane možná nejvíc v paměti. Tak nejdůležitější asi byl za Slávy na Žižkově, protože tam vlastně jsem dal 2 góly a rozhodlo to o titulu. A možná, že byl ten druhý gól byl nejkrásnější, protože tam jsem udělal takovou stahovačku a na golmana. Jako povedlo se mi to, musím se přiznat, že se mi to povedlo a možná, že byly možná nejkrásnější a byly nejdůležitější, takže asi to bylo v tom jednom samém zápase.